Ahoj, já jsem Učitelský a v tomto videu si řekneme, jestli skutečně stačí jen koukat na Netflix, abyste se naučili anglicky. A na závěr dám taky nějaký ten tip rodičům. Pokud vám tohle video pomůže, budu rád, když mě podpoříte kliknutím na tlačítko like nebo omrknutím odkazu pod videem. Pod jedním z nich se skrývá můj videokurs Cestovní angličtina, který vás připraví na ty nejčastější situace z dovolené. Teď už ale jdeme na to. Naučí vás Netflix anglicky. Kdybych měl být drzý a odpovědět jednoduše, řeknu prostě, jo, naučí. Jenže je to celé trochu komplikovanější. Existuje rozdíl mezi učením jazyka a osvojením jazyka, takzvanou jazykovou akvizicí. Učení znáte ze školy. Studium gramatiky, vyplňování pracovního sešitu, hubování a testy. Jazyková akvizice je ale poněkud jiný proces a nastíní vám ho mé minulé já. Předávám slovo do minulosti. Jednoduše řečeno, jakmile je pro vás to, na co koukáte, srozumitelné, takže pochopíte, o čem je řeč, přestože neznáte všechna slova ve větě, dochází u vás k jazykové akvizici, k osvojování cizího jazyka. Ať už jsou to zjednodušené knihy, podcasty nebo videa na YouTube. Nové věty a slova si tímto způsobem nahrávám přímo do mozku. Samozřejmě to není tak jednoduché, jak to zní. Existuje totiž rozdíl mezi sledováním filmu, kterému prdlaj srozumíte, a skutečným procesem osvojování jazyka prostřednictvím filmů. Kdybych se například jakožto začátečník pokusil přečíst román od Viktora Iga v originále, asi by mi to dělalo trochu problém. Většině obsahu bych nerozuměl a ve finále by mě ta obtížnost jen odradila. Proto je důležité ujasnit si pár věcí. Filmy a seriály lze skutečně použít ke zlepšení vašich jazykových dovedností, ale má to svá pravidla. Pravidlo číslo 1 zní: sledujte obsah, který je jen o úroveň výš než vaše angličtina. Pokud jste úplní začátečníci, bude to znamenat Peppa Pig. I'm Peppa Pig. Pokud jste na základní škole a máte dobrý známky, můžu doporučit například seriál Lost in Space. Pokud jste středoškoláci, kteří zjišťují, že už docela rozumí a chtějí se rozvíjet dál, pusťte si Stranger Things, The Outlander, Friends. Are you kidding? What's not to like? Custard? Good. Jam? Good. Meat? Good. V každém případě ale pravidlo číslo 1 znamená, že většině z toho, co v seriálu uslyším, rozumím. A pokud ne většině, ať je to aspoň 50-50. Osvojování jazyka totiž probíhá pouze v případě, že je váš zdroj srozumitelný. To znamená, většinu obsahu pochopíte a ten zbytek už jsou pro vás jen nová slova a fráze. Trávit ale hodiny sledováním seriálu, kterému vůbec nerozumíte, je jen ztráta času. Nenaučíte se nic. Začněte tedy na něčem jednoduchém a propracujte se k obtížnějšímu obsahu. Pravidlo číslo 2 se týká titulků. Tohle jednoduché, pokud se na filmy díváte v angličtině bez titulků, trénujete a zlepšujete své poslechové schopnosti. Pokud čtete titulky, trénujete čtení. I přesto bych vám ale titulky doporučil. Obzvláště začátečníkům, klidně ty české. Mějte ale na paměti, že je časem budete muset opustit a přepnout na ty anglické. Sledování filmů a seriálů v angličtině s anglickými titulky vám pomůže spojit text se zvukem. To, co slyšíte, zároveň uvidíte. Obsah tím pro vás bude srozumitelnější a srozumitelný obsah vede k jazykové akvizici, k osvojování jazyka. Kruh se tedy uzavírá. Jednou dokonce přijde den, kdy zjistíte, že vás ty titulky vlastně obtěžují. Že už je vlastně ani nepotřebujete. Odhodíte je a začnete sledovat filmy a seriály jen tak, v originále. A bude to znamenat, že jste ve fázi, kdy angličtině rozumíte i přesto, že neznáte všechna slova. Dokonce jste schopni se nějakým způsobem vyjádřit, i když ne správně. Takže, naučí vás Netflix anglicky? Do jisté míry ano, ale jeden Američan mi sám říkal, že na něj Češi občas mluví takzvanou movie English, tedy filmovou angličtinou. A něco mi říká, že to nebyl kompliment. Tím se tedy dostáváme k pravidlu číslo 3. Posuňte se dál.
Myslet si, že díky sledování filmů a seriálů budete hovořit plynule anglicky, je docela naivní. Filmová angličtina je jiná než ta skutečná. What's the head doing back here? Oh, that's just Roger. Navíc tím také limitujete svou slovní zásobu na fráze typu Get to the chopper! You talking to me? Hm? May the force be with you. To ale neznamená, že se nemůžete angličtinu naučit poslechem. Chcete-li být schopni vyjádřit se v jakékoliv situaci, stačí, když svou pozornost přenesete k jinému typu obsahu, který už nabízí skutečný jazyk. YouTube a Spotify poskytují nekonečné množství podcastů na nekonečné množství témat. And how did you feel about UFOs, say like 10-15 years ago? Well, there is this giggle factor. Navíc prakticky každá kniha má dnes svou audioverzi. To vše lze v kombinaci s textem nebo titulky použít jako srozumitelný zdroj k osvojení cizího jazyka. A nejenže učit se prostřednictvím filmů a seriálů, tedy příběhů, skutečně funguje, protože ten jazyk konzumujete v kontextu, ale je to navíc zábavné. Pouhým sledováním filmů se samozřejmě nenaučíte anglicky perfektně. A je tady malá šance, že budete mluvit jako Terminátor. Ale rozhodně to pro vás bude znamenat obrovský skok. Pochopíte, jak daný jazyk funguje, aniž byste se museli šprtat gramatiku. Budete schopni použít celé věty bez přemýšlení nad slovosledem. A nová slovíčka z vás vystřelí, aniž byste si uvědomovali, kde jste je vlastně vzali. Zkrátka, tu angličtinu nasajete jako houba. Mluvím nejen z vlastní zkušenosti. Jako učitel taky vidím zásadní rozdíl mezi žáky, kteří se prostě naučí na test, a těmi, co koukají na filmy. A právě ti už v páté třídě rozumí víceméně všemu, co jim v angličtině řeknu, a jsou schopni se vyjádřit. A samozřejmě mi přiznávají, že se vůbec neučí. Všechny ty znalosti mají pouze z mých hodin a z Netflixu. Takže jsem rád, že mohu předat nějaký ten tip rodičům, kteří sami neví, jak své děti v angličtině trochu popohnat. Od 14. června 2022 v Česku funguje nová streamovací platforma Disney+. Toto bohužel není placená spolupráce. Každopádně neznám lepší způsob, jak děti nalákat na angličtinu než slovy Marvel, Star Wars a Pixar. Tohle vše totiž platforma Disney Plus nabízí za směšné 200 měsíčně. A pokud si předplatíte celý rok, je to ještě levnější. Stačí se zaregistrovat, zaplatit předplatné buď to kartou nebo přes PayPal, vybrat si váš oblíbený seriál a přepnout jazyk do angličtiny. Případně ještě zvolit variantu s titulky. Jen nezapomeňte, že si platforma příští platbu strhne automaticky. Jestli si to chcete jen na měsíc vyzkoušet, hned po registraci své předplatné zrušte a nemusíte na to dál myslet. Takže pokud jste rodič a vaše dítě má problémy s angličtinou a ještě k tomu kouká na filmy s dubbingem, víte, co máte dělat. Odkaz najdete pod videem. Ode mě je to pro dnešek vše. May the force be with you. A pamatujte, učení nemusí bolet.